Radyně je zřícenina hradu na Buližníkovém stejnojmenném vrchu ve Švihovské vrchovině, jižně od Starého Plzence v Plzeňském kraji. Hrad založil před rokem 1361 král Karel IV. Do konce 14. století zůstal královským majetkem, ale roku 1400 jej Václav IV. Poprvé zastavil. Během husitských válek Radyně představovala významný opěrný bod katolické šlechty. V následujících letech se v držení hradu vystřídali zástupci nižší šlechty a význam hradu upadal. Koncem 15. století už sloužil jen jako lovecké sídlo pánů ze Šternberka a někdy během první poloviny 16. století vyhořel. Roku 1536 Radyni získal Adam ze Šternberka do dědičného vlastnictví, ale v roce 1558 už byl hrad označen jako pustý. V roce 1400 král Václav IV. Radyni se Starým Plzeňcem zastavil za 1000 kop grošů Zachařovi z Litovic, bývalému místopurkrabímu Pražského hradu. Ten na hradě sídlil ještě v roce 1410, ale někdy poté došlo k jeho vyplacení. Novým purkrabím se stal Oldřich z Letkova, který se začal stavět na stranu odbojné šlechty proti králi. Během husitských válek hrad představoval oporu katolické strany krále Zikmunda a poskytl útočiště Šimonu Burdovi, knězi pražské konzistoře, který na Radyni sepisoval výklady kanonického práva. Purkrabím Jindřich Švejda ze Sedlce, kterého vystřídal Hrdoň z Dubňan, jenž sehrál významnou úlohu při obraně husity obležené Plzně. Jelikož neměl dědice, hrozilo, že po jeho smrti hrad připadne panovníkovi. Uzavřel proto dohodu s Dobešem z Modřejovic a v letech 1434 až 1437 hrad spravovali společně. Držitel hradu v letech 1450 až 1454 není jistý, ale mohl jim být Oldřich z Rakové. Král Ladislav Pohrobek totiž Radyni roku 1454 zastavil Zdeňkovi ze Šternberka za 300 kop grošů. Zdeňkovi se však hrad vzdálený od jeho dalších majetků nehodil a proto jej nejspíš v zápětí zastavil Oldřichovi z Rakové, kterému zůstal do roku 1465. Po Oldřichovi z Rakové Radyni dostal do zástavy Petr Kořenský z Terešova. Další zpráva o Radyni pochází až z roku 1496, kdy hrad držel Ladislav ze Šternberka. Král Vladislav Jagellonský tehdy zvýšil zástavní částku o 1000 kop grošů, které Ladislav nejspíše utratil za údržbu hradu. Ladislav na hradě nesídlil, ale roku 1500 od panovníka získal výhradní právo lovu v okruhu 2 mil okolo hradu. Na samotném hradě snad prováděl úpravy interiéru, což dokládají kamnové kachle se znakem jeho rodu. Ladislav zemřel v roce 1521 a majetek po něm zdědil bratr Jan II. Ze Šternberka, respektive jeho synové Adam a Jaroslav. Ti Radyni připojili k panství hradu Zelená hora. Poté hrad po Ladislavovi získal Albrecht ze Šternberka, kterému ji roku 1529 zkonfiskoval král Ferdinand I. Habsburský. Někdy v té době hrad vyhořel. Příčina požáru není jistá, předpokládá se, že oheň zapálil úder blesku do okrouhlé věže a následný požár zničil palác a poškodil i čtverhrannou věž. Zelenou horu dostal do zástavy Zdeněk Lev z Rožmitálu, ale v roce 1532 mu byla pro velké dluhy panovníkem zabavena. Roku 1536 Zelenou horu i s Radyní koupil Adam ze Šternberka do dědičného vlastnictví. Když si je v roce 1558 nechal zapsat do obnovených zemských desek, byla Radyně označena jako pustý hrad. V roce 1561 ji koupil Jiří Kokořovec z Kokořova a připojil ke svému šťáhlavskému panství.
Hrad rychle chátral a zdivo mohlo být také rozebíráno na stavební materiál. Kokořovci zříceninu vlastnili až do roku 1710, kdy od nich šťáhlavské panství koupili Černínové z Chudenic. Posledním příslušníkem Černínů ve Šťáhlavech byl jen Vojtěch Černín z Chudenic, který zemřel bez potomků v roce 1816 a panství odkázal hraběti Kristiánu Vincencovi z Valdštejna. Nový majitel nechal v roce 1823 zříceninu upravit v romantickém stylu. Opravena byla čtverhranná věž, v níž byla zřízena jedna obyvatelná místnost a její vrchol byl upraven na rozhlednu. Do obytné místnosti se vcházelo čalouněnými dveřmi. Pokoj osvětlovala dvě okna zasklená bílým a modrým sklem. Jeho dominantou byly kulatý stůl pro 8 osob, krb a velký železný lustr. V roce 1920 hrad koupila obec Starý Plzenec a založila spolek pro záchranu Radyně a Hůrky, který začal s opravami zříceniny. Pod hradem byla u hájovny otevřena restaurace a její příjem sloužil k úhradám nákladných oprav hradu. Spolek o hrad pečoval až do začátku 50. let 20. století. Tedy se majitelem zříceniny stal stát. Činnost blízkého lomu způsobovala statické poruchy zdiva, takže v 70. letech proběhla další rozsáhlá oprava, která v roce 1981 umožnila otevření hradu návštěvníkům. Na začátku 90. let 20. století se hrad opět stal majetkem města Starý Plzenec. Jádrem hradu je obdélný palác, k jehož kratším stranám přiléhají obytné věže, z nichž jedna má čtverhranný a druhá polookrouhlý půdorys. Úzké staveniště tvořené skalním hřbetem neumožňovalo stavbu obvodového opevnění. Pod čtverhranou věží bývalo malé nádvoří s cisternou na dešťovou vodu, ale jeho zástavba zanikla. Vstup do areálu hradu umožňovala budova první brány, před níž se nacházel krátký příkop. Z brány se vstupovalo na most přes příkop k věžové druhé bráně. Na čelní jižní straně bylo opevnění zesíleno parkánem. Podkovovitá bašta na východním konci hradby byla postavena nejspíše až v 15. století a díky střílnám umožňovala bránit dno příkopu. Na severní straně hradba vedla k obdélné budově a dále pokračovala, už jen jako slabší zeď, ve strmém svahu pod půloválcovou věží. Interiér paláce měl trámové stropy. Skladba místností prvního a druhého patra je nejasná, ale obytné prostory zahrnovaly dvě roubené komory. K vytápění sloužila kachlová kamna a v prvním patře se v severovýchodním rohu dochovalo torzo velkého krbu. Naproti krbu býval arkýřový prevét. Osvětlení vnitřních prostor zajišťovala velká obdélná okna umístěná především v severní zdi. Ve druhém patře býval kromě jedné z roubených komor velký sál a chodbička spojující palác se čtverhrannou věží. Tato zřícenina hradu je oblíbenou památkou, která je hojně navštěvovaná milovníky historie.